Ministře vnitra, pane místopředsedo vlády, a poprosím nyní o slovo ministryni obrany paní Janu Černochovou. Prosím, paní ministryně, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo, vážené paní senátorky, vážení senátoři. Pár set kilometrů od nás drtí bezohledný ruský barbar Putin Ukrajinu a uvádí přitom naprosto nesmyslné důvody. Ukrajina, podněcovaná Západem, ho prý ohrožuje. On se jen brání a chce jí denacifikovat. Ano, je to absurdní a připomíná to Orwellovo Válka je mír, svoboda je otroctví a nevědomost je síla. Je třeba nazývat věci pravými jmény. Invaze je vždy i invazí, násilí násilím, vražda vraždou. Rusko nikdo neprovokoval, ani mu nevyhrožoval. Prezident Putin lže celému světu i svým občanům. Pokud se cítí frustrován, může si za to sám. Obzvlášť ve výročí komunistického puče je to, co se děje, opravdu hrozivé. Mráz opět přichází z Kremlu. V raketách, na pásech obrněnců a nesou ho vojáci, kteří uvěřili lžím svého prezidenta, a musí jít umírat na Ukrajinu za jeho šílený sen o obnoveném Sovětském svazu. Mámy s dětmi tráví další noc v krytech, chlapy se připravují na frontu, aby bránili svoji milovanou zem i rodinu. Nikdy bych nevěřila, že v 21. století ve vyspělé Evropě může vypuknout válka kvůli rozmarům jednoho zakomplexovaného bandity. Je to však realita. Potvrdilo se, že současný ruský režim nestojí o mír, o přátelství, o spolupráci, o kulturní, ekonomickou nebo třeba vědeckou spolupráci. Nestojí o nic. Současná vláda v Moskvě chce, aby se jí všichni báli jako Stalina, a neváhá rozpoutat válku. Jsem ráda, že se také potvrdilo, že je Západ jednotný a že členství v NATO a v Evropské unii není jen formalita. A jsem také moc ráda, že i naše politická scéna je jednotná, a to včetně vrchního velitele ozbrojených sil, pana prezidenta Zemana. Společně se spojenci v NATO, Evropské unii a dalšími partnery stojí Česká republika v této těžké chvíli při Ukrajině, s níž nás spojí i společná historie. Máme morální povinnost hájit její samostatnost a podporovat jí v boji s agresorem. Putin se chová jako terorista a reakce Západu musí být co nejtvrdší. Ruský režim musí znatelně pocítit dopad tvrdých sankcí a sílu a jednotu západních spojenců. Avšak ne slovy, ale činy. Vážené senátorky, vážení senátoři, od včerejšího dne, jak tady říkal i pan ministr vnitra, jednáme v krizových štábech na ministerstvech, v Bezpečnostní radě státu, jednala Severoatlantická rada, sešly se lídři zemí Evropské unie. Jednáme o společném postupu, protože toho se právě Putin bojí ze všeho nejvíc. On nás chce rozdělit, ale my to nedopustíme. Kolegyně, kolegové, Aliance aktivuje mimořádné obranné plány umožňující nasazení sil velmi rychlé reakce, neboli VJTF, na obranu členských států. Probíhají konzultace členských zemí podle článku 4 Severoatlantické smlouvy, které garantují společný postup v zabránění narušení integrity členských zemí na východním křídle. Dnes předložím za malou chvíli na vládě České republiky materiál, který umožní v případě aktivace vrchním velitelem spojeneckých sil v Evropě, takzvaným SACERem, ihned vyslat pohotovostní síly kamkoliv na území aliančních států. V našem případě to znamená 180 chemiků a prapor složený z mechanizované a průzkumné roty o 400 vojácích. Jen připomínám pro úplnost této informace, že v Pobaltí už nyní máme v rámci předsunuté přítomnosti v Litvě a Lotyšsku 200 vojáků. Jsou tam protiletadlovci a ženisté. V dubnu v rámci takzvaného air policingu vyšleme 4 gripeny chránit náš vzdušný prostor nad Pobaltím a další více než 100 našich vojáků.
S vládními kolegy jsme se i dohodli na humanitární pomoci v celkové výši až 300 milionů korun. Ministerstvo obrany před měsícem uzavřelo s Ukrajinou smlouvu, díky níž můžeme pomáhat i těžce zraněným ukrajinským vojákům v našich vysoce specializovaných vojenských nemocnicích. Vůbec mě tehdy nenapadlo, že to bude tak brzo aktuální. Pokud bude potřeba, jsme připraveni vyslat vojáky velmi rychlé reakce a jednat podle situace o dalších požadavcích. O počtech jsem tady hovořila. Toto vyslání vyplývá a navazuje na schválení ze včerejška, kdy Severoatlantická rada, takzvaný NAC, schválila aktivaci předběžných obranných plánů NATO, kde se vlastně projednávalo až 20 krizových opatření. Všechny tato opatření už Česká republika má rozpracovány a jsme připraveni na všechny možné scénáře. Milé kolegyně, kolegové, naším cílem opravdu není situaci eskalovat, nejsme žádní váleční štváči, ale chceme být připraveni a ukázat sílu. Pokud Rusko nezastavíme teď, můžeme putinovské rozpínavosti čelit i my, a že jsme si to v té historii zažili. My jako Západ nejsme slabí a musíme to dát jednoznačně najevo. Včera jsem svůj projev ke kolegům poslancům končila poznámkou, jak důležitá je obrana naší země a jak je důležité jí nezanedbat. Svět není bezpečné místo, vidíme to na vlastní oči každou hodinu. Poučme se a investujme do naší obrany, ne jako dříve, kdy se škrtalo jako první vždycky na obraně, protože se přeci nemůže nic stát, proč budeme utrácet za drahé zbraně, vybavení, nebo proč budeme platit vojáky. Jednoznačně se dnes ukazuje, že nesmíme svou obranu podceňovat a musíme do ní investovat. A to pořádně. A já na vás spoléhám, že při těch dalších jednáních, které budou ne tedy o rozpočtu, ten vám nejde, ale o jiných záležitostech, které budou spojovány s obranou naší země ve vazbě na finanční prostředky, které do ní musíme vynakládat, tak spoléhám na vás, senátorky a senátoři, že budu mít vaši podporu, protože jestli máme ještě šanci se z něčeho poučit, udělejme to právě teď. Děkuju. Druzi, my s vami. Děkuji paní ministryni obrany a nyní udělám.